A hned vám ukážu moje malovátka. Nejdřív začneme dermakolem. Takovýhle lesk. Je to stín 02. Stále myslím, že 119 korun. Dále tu máme Essence. Dermakol byl předtím. Takovýhle stříbrný. A stále myslím, že je 30 korun. Tady máme takový růžový. Značka není uvedená. Asi už nevím, se škrabal. Tady máme takovýhle třpitivý, to si pamatuju, že byl takhle u sebe. Takhle. Dále tu máme takovýhle růžový. Je to značka Bílá Spy. Ano, Bílá Spy. Stálo to asi nějak 45 korun. A dále půjdeme na rtěnky. Modelská rtěnka je od She. Je to od stín 115. A je to takovýhle hezká růžová. Modelská rtěnka je taky tato. Mám ji opravdu už dlouho, asi teď nějak 3 roky. Moc ji nepoužívám. Už ani moc nevoní, takže bych ji asi měla vyhodit. Koupila jsem to někde na netu, ještě s pár rtěnkama. Pak dále tu máme balzám od Miss Party, stál asi nějak 20 korun. Krásně voní, taková barva. Teď dále půjdeme na tušky. Moc hezké tušky jsou tuška, je od She, taková fialová, dále je taky hezká, takhle červená. Červená je taky moc hezká. To je od nějaké značky Lip Gloss. A teď půjdeme už na laky. Moc hezké laky jsou od Claire. Takhle modrý, to asi nějak 79 korun. Taky hezký je moc od Claire taky, takovýhle třpitivý, 99 korun. A dále mám moc ráda tento Maybelline Color Rama, takovýhle. Mám ho i na nechtech, moc dlouho vydrží. Je to od stín 292. A opravdu je to krásný odstín. Dále tu máme červený, ten opravdu vydrží 7 dní. Už to mám oskoušený, takže mi můžete věřit. A stál nějakých, nevím kolik teď stál. Pak tady máme Rimmel London. Takováhle červená. Nevím taky kolik stál. A tady je Miss Party. Takovéhle fialové. Ten stál myslím, že 30 korun. Teď se přešleme na štětečky. Moc hezký štěteček je od L'Oreal. Takhle se to může vysunout. Zase zasunout. Pak moc hezký štěteček je od Sephory. Nevím, kolik stál, protože jsem to dostala jako dárek. A opravdu je velmi jemný. Takže opravdu doporučuju. Dále půjdeme na odličování. Používám takovéhle tamponky a odličovací vodu jsem si zapomněla dole. Teď půjdeme na řasenky. Moc hezká řasenka je od Essence. Takhle. Dostala jsem to k Top dívce, k časopisu. Tady pak moc hezká taky je od Start Astor. Big a Beautiful Bee Fly. Dále půjdeme na oční stíny. Moc hezké oční stíny jsou
Koupila jsem to někde na netu a opravdu krásné barvy. To se nepodložil. Dále je moc hezký Dermacos, takováhle fialová barva, je to odstín 03. Nevím, kolik teď to stálo. Pak tady máme Essence. Je to moc krásná barva, taková stříbrná. Je to odstín taky 03. A stálo to, myslím, že je 40 korun. Jak tak? Teď tady je Max Factor. Takhle. A dostala jsem to k Vánocům. A nevím, kolik to teda stálo. A je to taková fakt nahnědlá. Je to odstín tady, jo, 03, taky 03. Jsou samý 03. Pak dále tu máme takovéhle trojité, moc hezké barvy. Je to odstín 032, 032. Nevím, kolik to taky stálo, dostala jsem to také. A teď půjdeme na takovéhle malovátka. Ty jsou moc hezké. Koupila jsem je, myslím, že máme už opravdu rozdemolované, ale opravdu jsem se tím namalovala jako cíl, abych pravdu řekla. A použila jsem na to tyhle a tyhle jsem smíchala. Takhle, je to opravdu hezká barva. A moc se mi líbí. Takhle jde se to smíchat, taková opravdu hezká barva. To na kameře moc není vidět. Stálo to, myslím, že 40 korun. A dále tu máme kleč. To už mám dlouho. Dostala jsem to od nějakého časopisu. A opravdu hezké barvy, jenže už jsou opravdu rozdemolované. Bez takhle dalo říct. Teď dále půjdeme na pudry. Hezký pudr je od Astor. Je to Shine Control. Tak. A výdrž je 30 měsíců. Je vidět 8, ale je to 30. No tak to už je jedno. Je to odstín 001. A opravdu dobře zakrývá nějaké cokoliv prostě. Pak tady mám Rimmel London, to jsem koupila s jedním krémem. A Stay Match, myslela jsem, že to bude lepší barva, když to je 003, takže to spíš používám jako oční stíny. No a to je vše, takže tady je vlastně vidět vlastně všechny malovátka. A to je asi vše. A já se s vámi loučím. Ahoj!